už jdou. Pojď, už půjdou. Co to je? Sanky. Dobrý, pojď. Pojď, už půjdou. Zaparkujte sáně, výborně bratři, dobrý den anděle z Brzy, dobrý den, zdravím vaše červené nosíky, dobrý den. Dobrý večer. Dobrý den. Vám všemu, no, my vždycky přivezli trošku tý zimy, tak se nezlobte, když vám to zkupá zima, dejte si spadáček, půjč, nebo se vozit u kováře, každopádně dobrý den, milé děti, ahoj pejsku, máš krásnou barvu, to se nám hodil. Chtěl bys tam být má? U andělu? Nechtěl, dobře, všichni vám říká, že ne. Tak máte si dobrý den, syna, že vás tady tolik, že jste vydrželi, nezmrzli. Každopádně, milé děti, my, andělská letka, jsme k vám přiletěli. Přiletěli jsme vás zkontrolovat, jestli jste minulý rok jste dostali totiž úkoly, plnit směrnice, jak jistě víte. Drželi jste to? Jo? Byli jste hodní? Tužili jste se? Jo, jo, správně, kapičku, tebe si pamatuju. Tebe si pamatuju, haleluja, bratře, haleluja. Každopádně letos, pro letošní rok, si náš milovaný zadal nám úkol, abychom vám, milé děti, zvěstovali, kterak si připraviti, nazdobiti a nachystati vánoční stromeček. Haleluja! Teda potřebujeme stromeček, tak ho seženeme. Kde se dá sežnat stromeček? Vidíte? Kde? V lese říkáte? A kde tu máte nějaký les? Tam? No to je, a blíž nějaký nemáte les? Nalevo, no to je, ten už je obsazený. Každopádně říkáte v lese. Tak my si teda trošku pomůžeme, uděláme si les tady z vás, my se tady klepete jak osypy, tak si vás uděláme trošku jehličnatější strom. Budete se trošku, máte jehličky sebou, ruce, nohy? Ne, vy se klepete takhle. Pojďte trošku zachrájete stromečky. Uberte si větve. A snadte větve. A teď co budete ve větru trošku omlouka. Teď se budete takhle jako kvůli. No co to je za les, tady je půrovec nebo co? No pořádně, pokud je. No najdu. Musím vidět.
strašný, co? Anděle, vyberte v tom lese ten nejkrásnější stromeček a přineste ho ke mně. Ty vole. Jo, anděle, vyražte a hledejte nejkrásnější vánoční stromeček. Co máte, co jste našli, co jste koupili? O, větvička krásná, to bude ten finský model. Také se tady ve Finsku rozhodli netrápit stromečky, bylo mi klíto, a tak si vyrobili takovýhle, používají na to štafle. No, nezlobte, anděle, dejte pokoj. Anděle, montovačka. No, montujeme. Tak, děti, a jestli tak víte, proč vlastně si zdobíme stromečky? Nezdobíme třeba kočky, pejsky nebo kameny. Víte to? Tak mi to pověz, chlapičku, to bych si to poslechnout.
kamaráde, hele, tak mi řekni, jsem viděl krušnohorský havíře. Mhm. To je jenom jedno. Aby byly krásné, to máš teda pravdu, kamaráde. A já ti povím ještě jeden takový příběh. Stromeček je totiž takový symbol, který spojuje všechny tři světy dohromady. Kořeny, který má, tak ty spojuje s peklem. Ten kmen velký, ten dlouhý, to je ten svět, kde žijeme. A ty větve, ty koruny, tak to je zase to nebíčko tam u nás. Víš, tak proto právě ten stromeček. Jak to vypadá na stavbě? No, Bída, stavíme. No bez návoru, no to víte, no. Stavíme. Nový bandový lánut. No. Já vás je spolek teda. Jsem zase vyfasoval jednotku pomocí. To je každý rok. Na to si dáte všichni tři zoubkový výhry. Chlup, až to lítá. No, nekoukej. Jo. Hezký zoubkový výhry. Jo, to znám. Třikrát jsem řekl. Neulejvám. Výborně. Tak, pozor. Děti, konečně už máme doma připravený stromeček. A co nám na něm chybí? Co tam chybí, děti, na stromeček? Co si tam ještě dáváte? Hvězdu, správně, ale ještě před hvězdou nám tam něco chybí. Je to takový nějaký chudý, nemyslíš? Ozdobičky, správně, haleluja, bratře! Ozdobičky! No zdobíme. Kde máte ozdobičky, bratři? Výborně. Protože jsme si říkali, co? Že stromeček má voně, tak si ho ovoníme. Už máme voňavý stromeček. Výborně, bratři, máte krásné ozdoby. To je nádhera. Haleluja, máme ozdobičky. A co ještě? Já jsem to tady slyšel od chlapečka. Hvězdu! Haleluja, bratře, hvězdu! No a kde ji vezmeme? Tamhle jsou nějaké hvězdičky, myslím, že bychom si mohli půjčit? Ne. A když se podíváme nahoru, tam je taky zatím moc není. Ještě jen brzo. Tam? Přineseší, bratře? Je to daleko. Tak budeme muset zkusit nějak si přivolat. Bratře, jak se přivoláme hvězdičky? A ty znáš nějakou písničku? Hvězdičko pískala? Jo, hvězdičko, jsme se to učili přece na hodně, no jasně. Hvězdičko, pokojně maličko, ležíš na
podržet můj hlas, prosím. Bratře. Já si zavěsím hvězdičku. A teď, děti, dávejte pozor, protože nebezpečné, děti, co my si doma, co si tam postavíme, co si tam tady spozal stromek.
použiju jenom jednou za rok a uděláme to tady. Tady v kadaní u vás, abyste viděli naše kouzlo. Haleluja! Tak my si teď přičarujeme stromeček novej, krásný. Protože tady to, chtěli byste to mít doma? Takovou obludu? Ne. Po tohle ani Ježíšek na dárky nenosí. Takže zkusíme si to kouzlo, jo? Tak, jestli se ho dobře pamatuju, jo? Tak, je to. Jablíčko, zvoneček, ať je tady stromeček. Zkusíš to se mnou říct? Zkusíte mi říct? Jablíčko, zvoneček, ať je tady stromeček. A teď ty, jo? Řekni aspoň jablíčko. Jablíčko, zvoneček, ať je tady stromeček. Výborně! Výborně, bratři, haleluja, a to funguje. Je, až mi to paráda, no to je, děti, koukněte na něj. Takhle přece vypadá pravý vánoční stromeček, andělský. Ten je krásný, bratři, ten se vám povedl. Pojďte s ním se, ještě se s ním také dopoledne otočte, ať je vidět ze všech stran. No to je nádhera. Co říkáte, děti, to už je hezčí, ne? Ten je krásnej. No ale pořád mi tam něco chybí. Co myslíte, že tam ještě chybí, když máme stromeček? Ozdobičky, já myslím, že tam jsou. Ale pod ním něco chybí. Nechybí vám pod ním něco? Dárky! Jasně! Haleluja, bratře, ty jsi na to přišel! Haleluja, máme dárečky! Děti, konečně, už ho máme. Pravej andělský vánoční stromeček pro tento rok. Haleluja! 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 Milé děti, my vám moc děkujeme za pomoc, že jste nám pomohli postavit stromeček, krásný vánoční andělský, a přejeme vám bohatý Ježíška, hodně štěstí do nového roku a ať vás zima pořádně kouše do nohou. Papa. Haleluja, anděle z divadla, které se s vámi loučí. Naschledanou, odlétáme, bratři! Zpíváme píseň naši andělskou. Pojďte, bratři. Zpívejte s námi. Výborně, ještě bratře. Haleluja, ty jsi šel pro nástroj. Souvej, bratře, souvej. Výborně. Vždycky pobavěj. Tohle, že by se hodil na stromeček kamerám. Je, počkej, já ještě natáčím. Oni už jdou. Vidíš, jak letí. Anděle divadlo kvel, ty jsou dobrý. A už jsou pil. Vidíš toho prvního? Jak jde, hala.
Ta se s andělama pro celý rok 2015. Aleluja. Počkej, babi.